Co chceš? Tak si to užij. Kikiška. Talířek. Kiki, zavij. Dělej. Kikinka, jsi taky debílek. Co nám řekneš? Bé! To radši nic. Boriska! Bari? Bari, pac. Pac. Dělej. Barinko, pac. Máš štěstí. Hodná holka. Je tady ještě nějaké zvíře? Číčiny. Robinek. Koukej, hele. Taky hodný kluk. Sorry. Vincente, v tom jsou feferonky, víš to vůbec? Vincente, v tom jsou feferonky, ty debile. Jsi blbej. Ano, tohle je naše geniální myšička pro kotičky. To je Kikinka. Víš, Kiki? A jdeme na ostatní zvířata. Ano, tohle je málo viditelný křeček. Křeček domácí versus křeček medvědí. No, taky moc není vidět. Tady to je osmák Oto. Sice nevím, jak se jmenuje, to je jedno. A tady to je moje debilní morče a jmenuje se Stringiny. A jo, debilní jméno, ale to neřešte. Hodně vody, ale to neřešte. Stringy. Počkej, kam lezeš? Ty jsi Stringy. No. Kikinko, jsi morčátko. Jo, jsi hračku. Kiki, zavři. Hodná holka.